5G je technologie, kterou provází jisté kontroverze týkající se její škodlivosti. Proto bych chtěl tímto videem pomoct šířit fakta a nejen spekulace využívající strach lidí. 5G velmi jednoduše znamená pátá generace. Jedná se o pátou generaci infrastruktury, která umožňuje komunikaci hlavně mezi mobilními telefony. A právě díky této infrastruktuře jsme schopni volat a psát zprávy, stejně tak jako používat mobilní data. Předchozí generace této infrastruktury, jako například 4G, LTE nebo E, jste už určitě někdy na svém telefonu viděli. Jedná se právě o signalizaci aktuálně používané technologie. Bezdrátový přenos je stejně tak jako ve všech ostatních bezdrátových technologiích zprostředkován elektromagnetickými vlnami. Aniž bychom se pouštěli do detailů, asi nejzajímavější charakteristikou takové vlny je její frekvence. Platí, že čím větší frekvence, tím větší má daná vlna energii. Technologie 5G používá výrazně vyšší frekvence než její předchůdci, až 100 GHz, a právě to je často použito jako argument pro její škodlivost. Bez další argumentace jsou tyto obavy ale nesmyslné. Stačí vědět, že sluneční záření, stejně tak jako každé jiné viditelné světlo, je také elektromagnetická vlna a její frekvence je ještě o mnoho řádů vyšší. Interakce elektromagnetického vlnění s jakýmkoliv materiálem je velmi složité téma a doteď není plně pochopeno. Zatím ale v praxi neexistuje důkaz, že by záření, které používá technologie 5G, bylo nijak škodlivé.